Bruges na úvod základní skupiny Evropské konferenční ligy, remíza 1-1 s domácím Sivasspor. Jak těžký to byl duel? No tak těžký. Mně se to prostě špatně komentuje, to je hrozný, prostě, protože já jsem prostě zklamaný z toho výsledku, prostě to je hrozný, jako měli jsme prostě vyhrát, ale prostě to je hrozný, já fakt nemám slov, prostě nezvládli jsme to, dělali jsme strašné chyby, nabídli jsme prostě soupeři to, co jsme nabídli, sami jsme měli několik gólovek, to jsme nevyužili, to nás potrestalo a musíme prostě teď zpytovat svědomí, protože prostě jako jasně je to fotbal, je to první zápas, na druhou stranu hrajete za Slavii Praha, jako nevohlížíme se na to, jako jaký byl soupeř, prostě my musíme koukat jenom na sebe, na naší hru a prostě nevím, jako musí, já nevím, já jdu na hřiště vždycky úplně a prostě jsem odhodlaný tam prostě umřít na tom hřiště, jo, a je jedno, jestli hrajete s Pardubicema nebo po Poharovou Evropu nebo tamhle přátelák se Zbuzanama, prostě hrajete fotbal pro to, proč ho hrajete, umřít za ten tým, za který hrajete, za který vás platí, a prostě to se nám nepovedlo, no, jako hrozný, jako na druhou stranu, jako od zvenku se říká, ale já tohle nesnáším, takže pro mě jako jednoznačně ztráta. V závěru utkání jsme měli velký tlak, Lukáš Prohod neproměnil penaltu, ten tlak přišel asi příliš pozdě. No, jako přišel pozdě, ale jak říkáš, dostali jsme se prostě do toho tlaku a to je dobře. Chyběla prostě ta koncovka. Asi si myslím, že na nás dolehla trošku tíha toho tlaku, jakože to musíme prostě zvládnout vlastně, že já to nechci komentovat, protože jsem tady prostě chvíli a já ty zkušenosti nemám, na druhou stranu jako vlastně už něco některý kluci vlastně odehráli a teď hráli to vlastně se soupeřem, který není úplně na té evropské scéně, nebo jsme si říkali, že má prostě chyby v defenzivě a my toho prostě nedokázali využít, ale říkám, já to nemůžu zase prostě komentovat, protože pro mě to byl první zápas, takže nevím, no, říkám, jako kdybychom prostě měli bojovat za Slávy a ten zápas by se zvládnul, na druhou stranu do těch šancí jsme se dostávali, jestli chybělo prostě to fotbalové štěstí, smůla někdy, prostě mě tam zblokovali tu střelu, nedali jsme penaltu, to je prostě, to se stane, to je fotbal, no. Takže to je život prostě, no, takže co tady, jako zpytovat svědomí, kouknout se na to, poučit se z chyb a prostě další zápas znova od začátku, to je fotbal.